ještě poznat tam jo, takže jako... Jo, jste tam? Kubu? Tak, jo. Já ti nevěřím, že tam nebude tam. Zná Máňa? Jo. Tam se zeptali, kdo to je. Což neznáš nikoho. Máňa, včera mě moje poslala jako nedopadla a ti nechápej. A pak napsala, co jí je a že to dneska všechno vysvětlí. Já jsem se jí spála, ale napsala, že mě to mrzí. Ne, pak mě to mrzelo, ale to To je fakt uchylný, no, ať je něco jinýho. Marto. A pomáhá, to natáčí! Jo, vole. Marto, Řekl se dál, to je jedno. Ty neberte a upadněný, klupáči, vzdalej! Ne, já mám prostě těla, tak jo. To ty jak se jedna boj, jedna černá, nekojí. Jo, posledně. Co děláš? Tak to je kurva! Sama to vyšla. Sama zatím. Viděla jsi to? Co se čula? Počula dva kozy. Ale ne ráda. No.